Dámy a pánové, dneska jsem na Instagramu narazil na tenhle ten post. Jsou to firemní sídla těch nejbohatších společností na světě. Takhle například vypadá sídlo Ferrari, který je hromadu solárních panelů. Je to hezký a všechno. Tohle je Apple sídlo, jo, strašně známý kruh, který stál 5 miliard dolarů a je to neskutečně velký, mají tam prostě svůj gigantický park uvnitř. A je to fascinující, je to velmi fancy, obří budova. Tohle to je Amazon, ačkoliv to není úplný sídlo, jak se tady píše, tak je to prostě. Je to takováhle kancelářská budova v Seattlu a patří to Amazonu, vevnitř je to krásný, vypadá to tam prostě přesně jak v amazonském pralese, no dobře, úplně ne přesně, ale je to hezká budova. Potom tady máme Mercedes sídlo, který taky celkem hezký, je to ve velmi Mercedes stylu ve Stuttgartu a nakonec sídlo BMW. Vypadá asi, to mají být jako písty motorů v autě, nevím, nejsem si jistý, tady to obří BMW logo, který jde vidět jenom ze zhora, samozřejmě tady z těch kanceláří. Je to fakt pěkný, všechno, tak fascinující. Nicméně, dneska bych chtěl zkusit zadat umělý inteligenci, aby vygenerovala nový sídla tady těch společností a uvidíme, který budou vypadat líp. Mám tady bota Midjourney, který je placený a je velmi dobrý. A už jsem mu zadal tady Ferrari sídlo, obří kanceláře, protože Ferrari mi přišlo, že z tady těch všech vypadalo v podstatě tak jako nejslabějc. A tohle mi to vyplivlo. Musím říct, že je to nádherný, kámo, jo. Tady teda si nejsem jistý, co se děje v této budově. Tady to působí, že jako. To je beton, já fakt nevím, to působí, jak kdyby tam byly jaký zvláštní mraky, ale jako jo, mají tady jedno logo, druhý logo, je to teda takový prokletý ten kůň, ale je to v pohodě, tohle se mi líbí snad i nejvíc. Potom mě ještě velmi zaujala tato budova, tato nalevo, ta není tak obrovská, myslím si, že tam by jako se vyšlo docela nízký číslo zaměstnanců, ale přijde mi, že nejvíc jakoby to jde v souladu s křivkama těch aut, jo, jak Ferrari vypadají. Ale ta vpravo dole mi přijde úplně slaboučka, jo, to vypadá jak Kaufland, kámo. A tato je zase gigantická, jakože ale obrovská, obrovská, ta velikost tohle. Si líbí, jak tady je zatím takový ghetto, jak to není uprostřed jako nějakýho krásného města rozvinutého. Ne, prostě kámo, Ferrari si řekl, že si udělá sídlo v Košicích, ty tady máte vzadu, prostě jenom paneláky. Takže jsem tomu botovi řekl, aby rozvinul tenhle ten první obrázek a vznikly nám tady takovýhle krásný čtyři variace. Co teda si nejsem jistý, co jsou jako tyhle auta, protože to ani jedno nevypadá jako Ferrari, to vypadá spíš jak Audiny, ale kámo, to sídlo je zatraceně hezký. Je jakože, mua. Tady to už vypadá trochu více jako Ferrari, ačkoliv, nevím, možná v budoucnu nějaký elektrický verze, ale jo, všechny jsou fakt hezký. Pořád mají trošku ten vibe toho Kauflandu, ale já to respektuju. Já to tomu to vyzkusím zadat ještě jednou, ale řeknu mu, aby se díval, aby udělal pohled ze zhora na město, na tuhletu budovu. Možná tenhle ten bot to nedělá hned, jo, když chcete takový obrázek, tak to pár minut trvá, takže to můžeme přeskočit. OK, kámo, tak tady s tím začal být docela kreativní, ten pohled ze zhora je skvělej. To teda velikostně, co tohle to je, jestli tohle mají být bytovky, tak jak velký je pro boha tohle. A tohle se mi docela líbí, protože to fakt mnohem víc připomíná, jako tohle působí trošku jak auto, já vím, je to hodně vzdálený, jo, ale jak třeba střecha auta nebo kapota. Tahle ta věc, ta už vypadá jak fakt hodně jako takový render digitální, nic z toho nevypadá nějak extrémně realisticky, ale jsou to všechno zatraceně cool návrhy. Tady to logo na té silnici, proč ho plácnou na silnici, kámo, ze všech míst, ale jako dobrý, jo, tady to je zase takový hodně hranatý, což Ferrari mi přijde, že moc hranatý tvary nemá. Tohle je jako fakt hezký. Každopádně nestravíme veškerý čas na Ferrari, pojďme zkusit Mercedes. A samozřejmě napište do komentářů, který návrh se vám líbil úplně nejvíc. A máme tady výsledky, dámy a pánové. Takže tohle je první návrh. Mám pocit, že to logo úplně jako nepochopil, jak přesně Mercedes-Benz, jako jaký mají logo. Tady u druhého. Jako snažil se, jo, ta budova je krásná, vypadá to jako loď, což je v pořádku, ale kámo, to logo, nemůžu říct, že bych byl přesvědčený, jo. Hezký ptáky nám sem dal, tady nějaký prolínající se auto, všechny ty auta vypadají trošku jak Mercedesy, je to dobrý, ale to logo na tomu nějak nezbyla jako výpočetní síla. Dobře, tady logo není vůbec, což tomu asi ve finále možná přidává, ale jako když se na to tak koukám, tak to vypadá pomalu víc jak nákupák, jo. Tady máte obří otevřený místnosti, není to zase tak přesvědčivý, jo. Tady ten obří kus skla je pěkný. A ty tvary si myslím, že to dokáže přizpůsobit té dané značce, což je hustý docela. Vlastně všechno, co tady vidím, tak to má ten Mercedes vibe, jo. Má to ty křivky. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat i u těch ostatních značek. A poslední, co nám to vyhodilo, je teda tahle ta mimozemská šílenost. To auto, co tady udělalo, je fakt pěkný. Každopádně já tomu zkusím zadat ještě jednou, aby to líp vychytalo to logo. Okay, je to v jiném formátu, ale je to posun, kámo. Tohle už vypadá skoro jako Mercedes-Benz logo. Možná, kdybyste mu tam přikreslili ještě dvě ručičky, takže to vypadá jak panáček, který jásá.
ale není to špatný, jenom asi jen to někdo zvandalizoval, protože to sklo vypadá docela popraskaně. Nejvíce mu to povedlo tady, kámo. Nevím, co to mají vevnitř za vajíčko a co to je jako za budovu. Je super, jak se tady procházejí ty lidi, jo, takový duchové, ty jo. Kámo, to se mi líbí, ten nejvíc tady to, jo. Tohle nevím, co je za auto, ale stojí tady na těch parkovacích čárách. A tohle vypadá totálně jak bavorák a koukejte, jak stojí, jo. Kompletně úplně nakřivo na tom parkovišti. Tak to je vyloženě mým materiál. Dopadně, není to špatný, ale na prdel mě to neposadilo. Ve finále si říkám, že ta budova v tom Stuttgartu jako taky není úplně nejošklivější, jo. Inu, pojďme na to, co mě zajímá nejvíc asi, tak to je Apple. Ok, zadal jsem tomu pár slovíček, tak uvidíme, jak se s tím poradí. Ok, dobře, tohle je docela vtipný, protože zcela evidentně Apple si vytáhnul veškerý obrázky z Google, který vám to najde a udělal přesně jako to samý, co doopravdy. Tohle je trochu jiný, u tohohle jedinýho vypadalo, že si jako trošku udělal domácí úkol, malinko to pozměnil. Je to v horách, což je vlastně docela cool, jenom nevím, jestli by se tam těm zaměstnancům chtělo úplně dojíždět. Tady to zase je, to je v nějakým šíleným lese. Jako je pravda, že já jsem mu napsal, ať tam zaimplementuje přírodu, jo, takže se na něj nemůžu zlobit. Tady to přidal takovouhle kopuli zajímavou doprostřed. Nevím, to je podle mě taková ta místnost pro kuřáky, jo. A nějaký zajímavý jakhle koule okolo, takže takhle Apple expanduje evidentně. Hele, jako je to cool, ale je to to, co jsme vlastně jako viděli, jo. Jo, když se na to podíváte, tak tohle není zase tak rozdílný. Je šílený, že tahle budova existuje. Ok, zadal jsem mu to znovu a u tohohle prvního je docela vtipný, že to jablíčko tady lítá někde nad tou budovou. Což může být vlastně i docela cool, ale jsem rád, že zvolil tentokrát jiný designy. Ačkoliv pára docela dost připomínají ty o toho Ferrari, minimálně ten typ budovy, ale zachovalo to Apple design a barvičky. Tady to jabko je až jako přehnaně velký, kámo. A tohle je nějaká galerie, takže OK, tohle to není špatný popravdě. Tohle nejsou kanceláře, já jsem uzadával kanceláře a dělá z toho jiný věci. Nicméně pojďme zkusit, jestli dokáže předkonat tyhle ty BMW kancly, protože ty mi přijdou nejvíc cool. OK, dámy a pánové, tohle jsou BMW sídla a zadal jsem mu tentokrát, ať to jako nadizajnuje v noci. OK, je to vlastně, přijde mi, že pokud mu tam zadáte to slovo headquarters, tak to vždycky tvoří to samý. Tady to je to zajímavý, ale je to mnohem víc kreslený, což je docela paradox, protože jsem mu zadal, ať to udělá hyperrealistický. Tohle je celkem cool, jak je to u vody, ale tady ten odraz, to je hezký, že jako chápe koncept odrazu a dokáže ho dost věrně napodobit, i když nevím, jestli by tady to takhle jako přesně fungovalo, jo, ale to je v pohodě, nebudem se nad tím zamýšlet. Jsou to všechno takový hezký jako arty, nicméně, no. Já mu zkusím dát, ať zlepší tu budovu, co existuje. Kámo, já si nejsem jistý, na co přesně koukám, jo, ale tohle přinejmenším zajímavý. Tohle vypadá jak držák na mídlo. Nice. Tohle je lyžařská bota. Má to dvakrát to BMW logo, takže to vypadá trošku jak takový goofy očka. Představte si, že tohle jsou očka a tohle je to pusa, jo, jako. A tohle je prostě kancelářská budova, jo, takový to na Budějovický najdete normálně. No pojďme zkusit ještě Amazon, ačkoliv si nemyslím, že to by to jako úplně nějak překonalo. Dámy a pánové, víte, co je lepší než dvě koule? Tři koule. Ano, robot pochopil, jak se vylepšují budovy a udělal tady prostě tři koule. Je to nádherný, kámo. Tady jsem ho nechal dozvíst ještě ten čtvrtý obrázek a jo, jako máte tady krásný koule. A když jsem mu řekl, ať to udělá ze zhora, tak to redukoval na jednu kouli, protože ze zhora prostě nemůžete mít tři koule. Každopádně jsou tady nějaký docela cool koncepty. Tohle se mi vlastně docela líbí. Tohle to taky, jakože tady máte vlastně víc pater a ani to není ničím podepřený, což je hustý. To bych jako nevím, jestli měl důvěru. A pak tady máte velmi ze zhora pohled, to vypadá jak takový jako včelí úl. A nebo tohle jsou oči a tohle to nos, já nevím. Jo, to je celý taková hlava. Je to fakt zajímavý ten návrh, jo, co tady házejí. Každopádně mi dejte vědět, který design se vám úplně nejvíc líbil, nebo jestli byly úplně lepší ty originální, které fakt existují v našem světě. A to bude všechno pro tohle video, mějte se krásně, zatím čahoj.